Ahoj, lidé dobří. Tak posledně jsme skončili kapitolou Vzkříšení chlapce. A budeme pokračovat kapitolou Jonášův útěk. Někteří proroci, které Hospodin vyvolil, aby hlásali jeho slovo, se nejprve chtěli před Bohem schovat. Takovým patřil i Jonáš. Dělal všechno proto, aby unikl Hospodinově pozornosti, ale marně. Jednoho dne mu Bůh řekl: Vstaň, jdi do města Ninive a oznam jeho obyvatelům, že vím o všem zlém, čeho se dopouštějí. Varuji je, ať se dají na pokání, nebo je potrestám. Ninive bylo velké a pyšné asyrské město. Žili v něm lidé, kteří patřili k utlačovatelům vyvoleného Božího národa. Hospodin chtěl dát těmto lidem ústy Jonáše poslední výstrahu. Jonáš neměl rád to město, ani lidi, kteří v něm žili. Věděl, že Boží dobrota je veliká, ale říkal si, proč mám varovat takové zlé lidi? Ještě mě za to budou pronásledovat. Myšlenka, že nepřátelé židovského národa by mohli dostat od Hospodina milost, ho přivedla k tomu, že se rozhodl Boží příkaz nesplnit. Jonáš chtěl před Bohem utéct. Bouřka. Běžel do přístavu, zaplatil za cestu a nastoupil na loď, která plula do Taršíše. Doufal, že tak Hospodinu unikne. Ale před Bohem není možné se skrýt ani utéct. Spokojeně si ustál v podpalubí a usnul, přesvědčen, že ho tam nikdo nenajde. Dlouho si však klidu neužil. Brzy se na moři rozpoutala zlá bouře. Vlny si s lodí pohrávaly jako s ořechovou skořápkou a zdálo se, že brzy ztroskotá. Námořníci začali házet do moře nástroje a nářadí a nepotřebné věci, aby lodi ulehčili. Potom se všichni začali modlit, každý ke svému bohu, a doufali, že bouřka ustane. Vítr však neustával a vlny byly stále větší. Zatím Jonáš spokojeně spal v podpalubí. V tom k němu přišel kapitán lodi a zatřásl s ním. Co je s tebou, ospalče? Vstaň a modli se k svému bohu. Snad si nás tvůj bůh všimne a nezahyneme. Námořníci se rozhodli, že budou losovat, aby zjistili, kvůli komu je postihlo neštěstí. Los padl na Jonáše. A tak hned běželi za ním. Jonáš jim vysvětlil, že je Hebrej a jeho bohem je Hospodin. Přiznal se také, že před ním prchá. Muži se vylekali. Ty chceš utéct před svým bohem? Co jsi to udělal? Co teď máme s tebou dělat, aby se moře uklidnilo? Hoďte mě do moře, odpověděl Jonáš. Vím, že vás takhle zlá bouře přepadla kvůli mně. Potom se moře určitě uklidní. Tak to máme pro dnešek. A příště si budeme číst kapitolu Velryba. Ahoj!